Takže zdarec YouTubeáci, čas blázněvých experimentů ještě neskoušel, ale jakož už mi pomalu dochází nápady, co bych do té brusky upnul, tak tentokrát to zkusím s polyetylen treftalátem, což je plast, který většina zná z vás a z nás, zná pod zkratkou PET. To, že se z toho dělají PETky, vám asi říkat nemusím, nicméně se z toho dělají další věci, všelaký různý blistry, a jiný ptákoviny, takže většinou, když si koupíte nějakou věcičku, která nemá lítat v krabici, tak ji umístit do nějakého pěkně vytvarovaného blistru. Většinou to může být z PETky, čili z polyetylen tereftalátu. Tohle je třeba od Tužek. Sice tady není recyklační znak, ale vsadil bych se, že to z největší pravděpodobností může být z PETky. Mně se podařilo získat zhruba takhle silný nezdeformovaný archy PETky. Jediná nevýhoda je, že ty archy jsou prohlí, takže muset nějakým způsobem tepelně trošku zpracovat. Je škoda, že to dělám teďka, když je venku skoro 30 stupňů. Měl bych to dělat spíš v zimě, když tady ve sklepě bude kolem 15 stupňů, protože co? No protože k tomu budeme používat horkovzdušku. Takže si pokusíme vyrobit z toho nějaký kotouče a něco si s tím přeříznout. Samozřejmě platí všechno, co jsem řekl v předchozích videích o bezpečnosti, chránit si zrak, obecně tělo a hlavně to po mně neopakujte, prosím vás. Já si uvědomuji, že je to docela dost hloupý nápad. Přesto to dělám, no tak už mě znáte nějakou dobu. Takže viděli jste tady pár různých pokusů o vyrovnání. Teď se pokusíme nějakým způsobem z toho odstřihnout ten přebytečný materiál a uvidíme. Už tady je vidět, že to není moc rovinný, takže doufám, že se to neroztřelí hnedka na začátku.
Jo. Takže jo, viděli jste sami polyetylen a tereftalá, čili petka. Je sice měkký materiál, ale když se do toho pořádně opřete, tak se to může taky rozstřelit, což jste mohli vidět. Takže do brusky opět nevhodný. Ano, sice můžete říct, co jsme čekali, ale se na druhou stranu, když se nad tím zamyslím, tak ten pokus s papírem byl docela úspěch. Ten se zatím jeví být nejlepším a nejbezpečnějším materiálem. Tomuhle videu by to teda už bylo všechno. No, tomuhle videu by to bylo všechno, nicméně pokud jsem tohleto video nahrál až po tom videu o těch svých nových hračkách, o svářičce, tak vám tady ukážu úplně svůj první pokus o vytváření nebo zapalování elektrického oblouku. Takhle nějak to vypadá. Lepší nekomentovat, ale jsem z toho nadšený. To zase můžu říct, že jsem z toho nadšený. Takže pokud jste to video neviděli, tím myslím video o svých nových hračkách, o sváření video dlouho nebude, dokud se to nenaučím, takže několik let, tak se na to podívejte. Takže já děkuju za zhlédnutí, jste skvělý publikum, pokud máte chvilku času, tak se klidně podívejte na mé další videa, sdílejte, lajkujte, komentujte, ale hlavně se mějte super.